Dobrý den, já vás vítám na dnešním bloku expertů. Dnes zde vítám pana docenta Špálu, který k nám přijel z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. S touto fakultou je také dlouhodobě spojen, ale přesto má také hodně co říct a hodně říká i do našeho oboru. A proto byl zde pozván, aby vám pověděl něco blíže o citačních a etických aspektech tvorby odborné vědecké publikace. A nyní už bych mu ráda předala slovo. Dobré odpoledne, paní a pánové. Je mi ctí, že se mohu na Masarykově univerzitě a na její filozofické fakultě s vámi seznámit a na Brno a na Masarykovu univerzitu mám ty nejlepší vzpomínky, kdy jako mladý aspirant, kdybych řekl, že to bylo v roce 1956, tak je to strašný, jsem navštívil tady pana profesora Krutu na fyziologickém ústavě, který sám byl významným fyziologem, členem Royal Air Force za války, a byla to úžasná vzpomínka vidět jeho památky z té doby u něj doma. Druhý, který mi připadá na mysl, je pan profesor Vašků, patologický fyziolog, který zde v Brně v době socialistických možností vybudoval kapitalistickou světovou kardiotransplantační kliniku, což se nedocenilo, nedocenuje, a jenom to dokázalo, že osobnost je vůdcem úspěchu. A pak je tady ještě něco, co se týká našeho národa Anzich. Je to jakýsi pan profesor nebo docent histologie, který zde v Brně dovedl k vrcholu in vitro fertilizaci. Takže je vidět, že Brno má výtečné podmínky. A já jsem nesmírně rád, že jsem se seznámil sice na pražské půdě s touto líbeznou dívčinou, která mě pozvala, a já vám děkuju a doufám, že to všechno dobře dopadne. Já se musím přiznat, že vědecké publikace by měl psát každý, kdo zvládl nějakým způsobem, a to ne způsobem daným v současné době touto postsocialistickým systémem vysokých škol, to znamená podvodně, by měl umět psát vědecké publikace. Pokud se to nenaučil, jeho alma mater byla ne alma, ale byla velmi hanebnou živitelkou. A to, co jsem tady... Takže doteďka to fungovalo? Jo. Současné mezinárodní zvyklosti, což jsem dal jako podtitul, to je jenom daň 40letému totalitnímu systému, který zbavil půlku Evropy svobody pohybu a svobody myšlení. Takže tam, kam Češi pronikali od 17. století jako vandrovníci, cechovní tovaryši a do Čech přinášeli dovednost, kterou potom zde obhajovali jako mistři, čili magistři svého cechu. Toto bylo přerušeno a my nyní se domníváme, že u nás jsou nějaká specifika. Pokud jde o citace a ostatní věci, nejsou u nás žádná specifika.
Takže mě jenom lehce přivádí k neklidu ono stále ČSN 0609. Není nic takového, jsou jenom současné a od toho 17. století a možná už od toho Christofora Coloma byly globální podmínky. Čili ty mezinárodní zvyklosti, to jenom tak, aby nebyla vidět ta sláva, která občas z našich vysokoškolských dřeváků je vidět. Já bych si dovolil vám tady na začátek nechat putovat knihu, kterou pokud znáte, dobře jest, pokud nikoliv, je to tedy svým způsobem surogát pro dnešní přednášku. Vy tam nebylo to věnování od Garfielda, tak vám to nepoušlo, ale vy jste viděli, že si s Garfieldem skypujeme. A i když to není jazykově vidět, tak si i tykáme. Je mezi námi jenom 5 let, takže jemu je jenom 85. Garfield tímto festšriftem dostal poctu vědeckých informatiků celoživotní a pokud se Garfield u nás necituje a pokud se cituje vládními institucemi, jako je Rada vlády pro VVV a nevím co dál, tak se cituje v deformované podobě jenom tak, aby vyhovoval. Já to zmíním velmi zkušeně. Takže teďka dovolíte-li takový roztomilý paňák. Pro pravici mám tady světílko, ale protože to bych potřeboval nějaký skateboard, abych to takhle zvládl. Takže toto je vysloveně britská posluchárna, pravice a levice, to je jedno jak. A svědčí to o trošičku pro mě takové schizofrénii této posluchárny, ale snad si na to zvyknete, já už jsem si snad. Ta informační gramotnost, kterou trochu scientometricky proberu, praví, že jde o moudré a etické používání informací ve společnosti. Kdybych měl více semický nos, kdybych byl notně arrogantní a byl by pátek večer, byl bych na televizní obrazovce některé z televizí a takhle bych bral noviny a četl bych. Žalobkyně pomohla obviněnému a ten poslal 500 000. Úplatek jsem nevzal 500 000, ale hned vrátím. Úplatky nebo lži, nová aféra věcí veřejných. Tím prosím ilustruji v novinách podle našeho parda z České Vysočiny, Zemana, je to žumpa, ale bohužel ta situace v současné době mluví ve všem proti tomu, aby se postupoval eticky. A chtěl bych jenom říct, že posledním ostrovem svobody v roce 1939 zůstaly vysoké školy, kam ani SSáci si neodvážili jít za vysokoškolskými studenty, kteří tam v době 15. března hledali svou svobodu. Čili byl bych rád, kdyby vysoké školy se zbavily nejrůznějších linků s různými zelenými, modrými, oranžovými ptáky a ostatními útvary a uvědomili si, že etické chování je jedno z těch, protože to jsem nezvládl, etické chování je jedno z těch,
který by mělo být dominantou vysokoškolák. Zde při rešerši jsem našel jakousi obsáhlou práci jakési dívenky z Brna, která prokazovala podvody u právníků a bylo roztomilé, jak právníci vyšší hierarchie prohlásili, že to je podvod, a ona řekla, že ne. Jestliže od právníků vycházejí všechny možné podvody, pak co bychom měli chtít od techniků, ranhojičů nebo knihovníků. Tady je obsah, který projdu rychle, abych ušetřil minuty, bude to vidět. A já jsem se tam zmínil, ne doslova, 300letou porovou, kterou naše národy pod Habsburky, Moravané možná trochu dáme flastr na Lichtensteiny, tady na jihu Moravy jste trpěli. A byla to tedy útrpné žití, kdy Čechy byly vrcholem barokního umění a kdy my díky jezuitům jako Balbín jsme se dočkali obrody českého národa. To je trochu z jiného pohledu. To už jsem řekl. A tady snad jen na jednu věc je třeba upozornit. Úloha dobrých vzdělaných svědomitých univerzitních učitelů či školitelů. Pokud je zde někdo, kdo celý život pracoval jako truhlář, a když řekne, chtěl bych pět piv a ukáže tohle, protože o všechny prsty přišel, tak bych byl rád, kdyby on měl ukázat, kolik je tu kmání dobrých vzdělaných svědomitých univerzitních učitelů a školitelů, že by mu na to ty dva prsty stačily. Dovolím si vám promítnout k obveselení se mnoha začínajících doktorandů, kteří z neznámých důvodů jsou v moravské metropoli, pokud jde o oblast knihovnictví, ne ve velké frekvenci. Toto je z doby roku 1970, kdy jsem měl přístup v zahraničí k francouzské literatuře a on tady říká, ten doktorand právo stojící spojený tupečím šňůrou, odvažují se říci, pane profesore, že bez vás by tuto tézi by téza nespatřila světlo světa. Budete-li se rozhodovat o předmětu svého vysokoškolského studia, čiňte tak podle srdce. Budete-li se rozhodovat o předmětu svého studia, zvolte mozek a zvolte si školitele, který se vám bude věnovat a který nebudeme to zatajovat, bude mít dobrý grant. Řekl bych grant, který se bude blížit tak z poloviny na klip. Vstupní preludium na téma mít stále otevřené dveře informací. Vidíte, že jsem to pojal trochu jako hudební skladbu, preludium předem. To, co vidíte, je Januarum Reserata, to je brána. Brána Moraváka z Nivnice. Skládám poctu největšímu Čechovi všech dob, který nebyl zvolen, protože musel být zvolen. Karel IV. Plex český zvolil si císaře. Ovšem, když se podíváme na historii, toto víte, že je od Kolara taky emigrant jako Komenský a je v červeném rámečku jako významná osoba. A potom máme dojem, že Komenský nebyl největším Čechem. Ale komu bychom neměli věřit, než Britům usedlým v 17. století na Hudsonu, kde ještě pobývali Indiáni a pan Harvard,
potká švédského vyslance a říká, nemohl byste mi doporučit nějakýho dobrýho, zakládá univerzitu Baltimoru, potřeboval bych dobrýho rektora. A on, ten Švéd, řekl, no věděl bych o jednom, reformoval školství v Maďarsku a ve Švédsku. Je to pan Comenius. Leč třetí manželka Komenského pravila, Honzíku, přes moře to bych nepřejal. Komenský odmítl. A chci jenom říct, že veřejně je potvrzeno, že Harvard navrhl Komenskýmu být prvním rektorem v Americe. Jagr je znám po celé Americe tak, jako byl v 17. století, když Unner plaval 3 týdny, jako největší reformátor školství. Přišli jsme asi o největšího vysokoškolského funkcionáře té doby. Opakovat už se to nebude. Češi už na Harvard nemají. Tady je obrázek Komenského snad z ruky Rembrandta. Je to tradováno jako rabí a někdo tvrdí, že je to Komenský. Vzdali jsme poctu Komenskému a vlevo ještě dovolíte-li, chtěl bych trošičku vám ukázat, že to knihovnictví může být někdy i tak trochu detektiv. Nevím, jestli znáte Elsevierovo logo. To je ten starý pán, který je u stromu a říká, nejsem sám. A já jsem si říkal, není sám, protože má od Elsevíra doma kníž. Jenže jsem si neuvědomil, že symbolika je úplně něco jiného. Takže ta symbolika tohoto obrázku nám říká toto. Říká nám, že je tam strom, je to jilm a tento strom života je zkušenost. Je tam také vinná réva a to je vědění. A je tam konečně také ten starý pán, učenec, to je moudrost. Čili máme zkušenost, vědění a moudrost. A konečně je tam taky ta poznámka non solus. To znamená, že jen ve vzájemné výměně ostatních všech tří elementů, to je ta zkušenost, vědění a moudrost, se navzájem rozvíjejí v symbolickém stavu. Čili až někdy uvidíte Elsevierský logo, který byl dneska je, ale není to ten Elsevier ze 17. století, ale jsou to kapitalistický Elsevierové, tak si vzpomeňte na to, že nebuďte v osamostění a snažte se se zkušeností, věděním a moudrostí dohromady dospět někam dál. Jako vináréva nejváženější ze stromů potřebuje podporu, kůl nebo jiný strom. Tady moraváci o vinné révě víte víc. Kůl nebo jiný strom neplodící plody, mocný a učený člověk potřebuje pomoc od nevýznamného člověka. To pro vysoké školy by mělo být takový heslo. Jinak jsem na citace pes. A dovolíte-li, tady dole ten obrázek má internetovou adresu, protože uveřejním-li něco, co není z mých znalostí nabitých, jsem povinen to uvést. A tady to je od Elsevíra překopírovaný a uvedený. Čili budu během celé své přednášky vše, co uvidíte, vám dokladovat odkazem. Prosím vás,
ono už je čtvrt. Já tady zanechávám PowerPoint, který je konstruován trochu jinak, než bývá. Díváte se na PowerPoint přednášky, jsou to výkřiky. Za prvé, za druhé, za třetí, co to už není. Čili já jsem se snažil ten PowerPoint koncipovat tak, aby byl srozumitelný i bez doprovodu slova, a ještě ho doplním slajdy, které jsem vyřadil, abych to stihl. Dveře. Různé dveře. Honosné dveře. Maurské dveře. Dveře nějaké zámecké knihovny. Paní knihovnice náš už čeká. A nyní konečným cílem dnešního setkání je otevřít metrické dveře informací o citování. Metrika je různá. Je sociometrika, ekonometrika. Ti, co jsou z Olomouce od komendy, vědí, že byla taky edumetrika. On měřil výuku. A my máme taky pochopitelně bibliometriku a scientometriku. Cytometric mohla by být. Chtěl bych vás upozornit, že Gene Garfield tady putuje. A Gene Garfield je velikán. Je to zaprvé chemik. A když se dostal do chemické farmaceutické firmy, zjistil, že nemají v knihovně pořádek a dal se do studia, ale on, když se do něčeho dal, tak se do toho dal pořádně. Na Kolumbijské univerzitě začal studovat numerickou lingvistiku, kterou na Pensylvánské obhájil jako PhD. Čili bych vám chtěl říct, budete-li dělat cokoliv, byť v knihovnictví, musíte to dělat tak, jak je tady napsán. Pomalá věda versus rychlá věda versus pomalá věda, nebo pomalá věda a setrvalá je ta, která vyhraje. Neočekávaný objev ve výzkumu je velmi vzácná výjimka. To se i v naší geniální společnosti vědené akademii věd VVI. Ty výzkumy jsou ty geniální objevy jednou za rok. Bylo by to báječ. Ale nedá se to získat, pokud nebude dlouhodobý, soustavný, metodicky prováděný výzkum. Opakuji, dlouhodobý, trvalý, metodicky prováděný výzkum. Proto jestliže někdo chce za 3 roky od PhD studenta mít něco hotového, je vidět, že to je ryzí formalismus. Za 3 roky nelze. Za 5 možná. Takže vy to svým školitelům říkejte, nebo i na ty bakalářské a magisterské práce, 3 roky málo, je mi líto. Jo, tak počkej. Otevřít metrické dveře informacím a citování. Tak to jsme otevřeli, krucifix. A o té vytrvalost a metodičnost platí i u Science Citation Index, který vznikl v roce 1963. Garfield byl umanutý a rozhodl se, že udělá citační rejstřík. A Joshua Lederberg, rektor New Yorkské státní univerzity, nositel Nobelovy ceny za mikrobiologii, mu říkal, počkej, mám slíbený grant. Ale on řekl, já už jsem literaturu za rok 1961 zpracoval, zastavil veškerý majetek své rodiny a svých příbuzných a vydal v roce 1963 Science Citation Index. Bez grantu. Takto se to dělá. Riskoval. Úspěch byl obrovský. Joshua Lederberg mu všechno vrátil a on čekal od roku 63 do roku 79 a sbíral zkušenosti. Na rozdíl, kdy naše RIF
se každý rok mění, každé dva roky upravuje a v prosinci se změní, jak se má hlásit v minulém roce, tak on počkal 17 let a pak napsal a rozebral Citation Indexing. Je to 32 let, co to vyšlo, a vydal její teorii a aplikace ve vědě, technologii a humanitních vědách. To jsou klíčové publikace, navíc ten Citation Indexing je dostupný na internetu, můžete si na to podívat. To, co vytvořil se Science Citation Index, dodělal ve spolupráci s Reutersem, respektive s Thomsonem a pak Reutersem. A jednou věc byla, ta technologie byla taková, že Science Citation Index se nerozvíjel tak rychle, jako se třeba rozvíjel Scopus. Kolegyně, kdo pak vydává Scopus? No já, kdo to vám vykládám o Elsevierovi? Ano, Elsevier vydává Scopus, Thomson vydává Knowledge a Scopus dohnal Thomsona a nyní tedy boudíky máme dva citační rejstříky. Zmizela už ta Splendid Isolation od Thomsona. Bylo prokázáno, co to je Invisible College, ten, na které stránce to je napsáno. Lowryho metoda má 50, je to tak? Má 50 tisíc ohlasů. To by se zmláznili některý pracovníci v akademii. 50 tisíc, jak je to možné? To musíme dohnat, my musíme je předehnat. A ta Lowryho metoda je jednoduché stanovení aminokyselin. A protože je to metodologie, tak se řekne 50 tisíc citací. Teď je to metodika, ale to já mám geniální nemetodologické otázky. Pochopitelně vtipná metodika si zaslouží odezvu. Takže všechno to Garfield prokázal, že lze prognozovat Nobelovy ceny, fenomén zapomínání. A tady si dovolím Garfielda ukázat. A tady ta jmenovka z Infomédia, to se pak změnilo na Inforum, to je jediná, která existuje na světě z roku 1945, kdy jsme Garfielda pozvali a Kanzelsberger, teď je vám známý prestižník, já jsem mu zavolal, o mě nikdy neviděl, na tož slyšel. Já mu říkám, potřebovali bychom doplnit částku na letenku pro pana Garfielda, který si našetřil svým lety, a mu říká, dobře, spolehněte se. Tím to vyřešil. Garfield přiletěl do Prahy a tady je doklad, že 10. května přednášel v Praze a bylo to poprvé, co přednášel volně. Svobodně, bez ústředního výboru strany. Tak se dálo během jeho dvou předchozích návštěv na ČSAB, kdy o tom rozhodoval ústřední výbor ústy předsedy Akademie věd a on nebyl nikde jinde než v Akademie věd. My jsme otevřeně ho představili celé společnosti v Praze. Opět tedy můj přítel Garfield, který se začal zabývat citační analýzou, hodnocením vědy a na radě biologických editorů. Tady vidíte, on dělá scientometriku nebo otázky citace a tam se snažil prodrat vydavatelům časopisů. On jim chtěl vysvětlit, jaký to má význam pro ně. Proto ta přednáška ukazuje, že je to na publikování vědeckých prací. A on jim tam přednášel a mimo jiné promítl takový to šikmý jsem neudělal já, to udělal on.
A tady vidíte, že je levý sloupeček, který říká počet citací, a on sehnal, to je v tom prostředním sloupečku dole, 32 728 729 časopisů, které nashromáždil od roku 1945 až 1988. A když je shromáždil, tak zjistil sloupeček A, horní řádka. Nebo vlastně v tom Bčku je to. To jsou počty, čili 20 článků mělo více než 10 tisíc. A tak to klesá dolů. A pak se přijde k tomu, že jenom jednu citační odezvu mělo 18 milionů. Což je v podstatě polovina z těch 32. A tady vpravo máme ta procenta. A když máme vlevo sloupek, já jsem řekl, to je levý futro, pak máme vpravo sloupek B, to je pravý futro, a pak máme sloupek C, to bude hořejše, a máme dveře, těmi dveřmi, teď si to ukážeme, každý druhý článek je citován. Čili prosím vás, žádná tragédie, necitovali mě, mám již dvě práce, tak napíšu k té první ještě jednu a budu klidný. Nyní dovolíte, sbírám noviny, už vím, jak to musím dělat. Jakmile něco přečtu, tak to musím dřív, než rodina ty noviny rozkošeruje, žena sudoku a tak dále. A tady je z 5. března. Psali o tom v Nature. Vážení posluchači, sedněte na zadek. Nature je tady. Nature. Nejlepší časopis. 20 Impact. A nyní Vojtěch Novotný, docent biologie z Českých Budějovic a také badatel na své základně na Papua Nová Guinea, se nechal slyšet. Každá třetí vědecká práce je otištěna zbytečně, nebo není následně citována žádným vědcem, čili po ní neštěkne ani pes. To se bez pravdají broukaře nemůže stát. Já když jsem to čet, tak mě popadlo šílenství a říkám, kde já seženu ten Garfieldův graf? Kdy já věděl, že je to každý druhý, ne každý třetí. Čili vážení a milí, když chcete v novinách udělat dojem, jaký v Budějovicích je frája, který ví něco o Nature, tak se prosím vás podívejte, kde každý třetí je odpublikovaný. Nebudu se zdržovat, abych mu psal, nebo jsem vám tady položil doklad, že Garfield to spočítal na 32 milionech článků za 40 let. A teď už budeme vědět, jsme klidní, pokud máme jeden článek, nemuseli jsme být citováni. Tady vám to zopakuju, počet 32 milionů, čili během cirka 45 let ze 33 milionů zveřejněných článků nezískala jedna polovina ani jednu citaci. To se dá považovat za zákon. Leda, že by Nature byl nějaký zvláštní. Je to příklad scientometrického postupu při výpočtu citovanosti. Čili pěkně prosím, když něco řeknu, tak by to mělo být změřitelný. V roce loňském 25. má to takový trochu podtext, jsem se zabýval interdisciplinárním pohledem na web elektronické informační zdroje a informační vzdělávání. A chtěl jsem svému příteli, který v té době ještě žil, zdát poctu, protože on mě vyučil a nasměroval mě na Garfielda. A řekl jsem si, oni teď ty knihovníci, nakli, hlašte se, oni všichni jakože ta informační gramotnost, jo, to, že oni budou učit.
a že jsou na to kovaný hoši. A já jsem povídal, co bychom to mohli, bychom to změřit. Tak jsem zasedl a díval jsem se do databáze Web of Science za 50 let a sledoval jsem, jak se tam ukazuje Information Science, a pak jsem řekl, Information Science se nějak vyvíjí. A jestli teda teď knihovníci říkají, že Information Education oni budou dělat, tak se podíváme, jak se vyvíjí tato druhá složka. Je důkaz, k čemu je ten citační rejstřík, čemu jsou ty citace. A u pojmu Information Science jsme dali interdisciplinár, aby to bylo trošičku zakcentovaný, a pak jsem si taky povídal, musíme ten profil se na něj podívat a budu říkat Information Education a nebudu brát pojem na Information Teaching, poměr je 4:1, takže to je jasné. A teďka pěkně prosím, sledujme jednotlivé čárečky. Tak celkový počet údajů od roku 1960 v té horní křivce Web of Science je od 2 do 14 milionů. To je slušný nárůst. Science Citation Index, to je ta vědecká složka, přírodovědecká, se probíhá v podstatě stejně, ale zaostává. Čili vy řeknete, to je pravděpodobně Social Sciences Index, který to tam ještě chybí, není doplněn, protože my vidíme, čumím žasnu, ono Art and Humanities nějak tam se moc nepublikuje o information. Nepublikuje mnoho, tam to je zpoždění. Dobře. A teď se podíváme na ten poměr mezi informační vědou v celém Web of Science a informační vědou Information Science v Science Citation Index. To běží paralelně, čili do roku 80 to lehce stoupá, v roce 80 se něco stalo. Obě dvě, celá databáze i Science Citation Index, se rozběhl v informačních vědách. Informační vědy se narodily v roce 1980. Bohužel, Art and Humanities, no, co chceme. Janáčku, máte tady ještě nějakou jinou amudamu? Information Science, bohu díky, Janáčka, nezajímali. Zajímal u mě. A poslední je obrázek, kdy se podíváme, jak je to porovnání mezi Information Science a Information Education. Jestliže v roce 1980 se narodilo Information Science, pokud jde o publikování článku pokrývající tento topic, tak vidíme, že ano, zmírným, pomalým a posléze zrychleným, tohle to udělá všechno na kliv, jak se to takhle zvedlo, zlomilo. Tak, tohle co mám. Čili máme řečeno, ano, tak jak se rozvíjejí information sciences, tak samozřejmě se nacházejí lidé, kteří to information education budou dělat. Tohle co byla jednoduchá, simplifikovaná scientometra. A nyní dovolíte-li, když jsme u citování, zdržme se u scientometrie. A já jsem tady hned skočil na Derek Johna Desola Price. Až do včera večer, kdy jsem naposled kontroloval, že se mi opět nezasekne prezentace, která se mi zasekla v pondělí, já jsem jich opravil v pondělí v noci, zasekla se mi v úterý. Už nebudu říkat, co jsem dělal, ale jak vidíte, je to hotovo. A já jsem teď tady se podíval včera večer na Dereka
Price a on tam stojí před sebou, má nějaký flašinet. No tam vlevo je Klička a o mě nikdo mě neřekne z vás, co má před sebou zakladatel scientometrie, historik vědy a fyzik, dvojnásobný nositel titulu z Londýnské univerzity. Vy si nespomenete, že někdy koncem 19. století v moři u Řecka, u Rodosu, našli něco na dně, nějakou zrezidělinu. A v roce 35 se to dostal do rukou Derekovi. A on říká, to je jasný, to byla slepenina vápna a bronzu. A on říká, to je první počítač. A on, analogový, a on posunul matematické stroje o 300 let nazpátek. To jsem vůbec nevěděl, jenom vám chci říct, že on pro nás bude vždycky jenom zakladatelem scientometrie, já si potrpím na rodinné drby, takže tatínek byl krejčí, matička byla zpěvačka, on byl jako laborant a vystudoval fyziku, matematiku na University of London a konečně studoval historii vědy na Cambridge univerzitě, kde obdržel druhý titul. Udánlivě on se dostal do nějaké, snad to byla thajská nebo jaká univerzitní knihovna, jako mladý fyzik. A tam tedy první, co udělá knihovník, když je v knihovně, no bude katalyzovat znova, no na to rovna. A měl takovou krásnou knihovnu a tam měl dlouhou zeď a on rovnal. 1890, 91, 92, 90. A takhle to rovnal. A jak to rovnal a odešel dál a říká, je to možný? To je exponenciála. Ty sloupeční těch knih byla exponenciála. A on tedy říká, to se na to podíváme, podíval se tam, podíval se onde a napsal knihu Little Science, Big Science a tam formuloval růst vědy v posledních dvou stoletích, který jasně říká, že je exponenciálního rázu. A to byla ta první scientometrie, která tedy vznikla tím, že měl dlouhou stěnu v knihovně a že tam rovnal ty knihy a že tam měl to místo. A teď přicházím, pochopitelně Scientometrix má na deskách plaketu Dereka Dessola Price. Tady je ta slavnostní plaketa a už se řítíme a pěkně prosím. Já jsem se sklonil biskupovi církve českobratrské pohřbené v Nárdenu, Holandsku. A nyní, pěkně prosím, bychom si měli uvědomit, že my máme v Čechách 7. člověka, který dostal Derekovu Dessola Price medaili v roce 1989 spolu s tím Angličanem. A tento inženýr Jan Vlachý byl oceněn za to, za své celoživotní dílo, 7. na světě, 3. odešel zvuk, neodešel, 3. Evropan a dosud jediný Čech. Kdo jste neslyšeli jméno Jan Vlachý, prosím, podívejte se na něj, protože je to největší scientometrik dosud existující v českých zemích a pochopitelně, protože netvrdil, že Akademie věd ta nejlepší, která produkuje, on tvrdil, že jsou to univerzity, které věnují jenom polovinu svého času pracovního na produkci, tak se moc nelíbil u nás. Ve světě jeho smrt 27. září proběhla jako blesk. Byla to tragédie, všichni si vzpomínali, byl to báječný člověk.
Tady pěkně prosím je z roku 1925, když byl s Garfieldem seděl v Celetné a tohleto za mírného deště vzpomínají na tu nádhernou ceremonii, kdy Eugene Garfield k radosti svého syna Joshua, který mu říkal, táto, tak ty jsi vlastně teď doktor, nebo musíte něco předepsat, nebo on dostal čestný doktorát lékařských fakult Karlovy univerzity. Tak. To jsme měli o scientometrii. My, tady je bílý papír, vy mě prosím vás řeknete, protože jsou různý takový zásadní prohlášení programace o právech lidí a zvířat a tak dále. A to je vždycky white paper. A tady pěkně prosím pan Pendlebury David od Thomsona Reuters napsal text používání bibliometrie při vyhodnocování výzkumu. To je báječný, protože on už je překonaný, Pendlebury. Thomson, to jsou už dílové, protože my máme co, kolegom, co si to píšete, co my máme na hodnocení vědy v naší socialistické republice. Ale máme RIV a tím to končí. A když nejste podle RIVu, běžte od vás. Takže oni tyhle to dělají nějak jiná. A oni citovali, ten Pendlebury citoval, tady dole vidíte dvě jména, William Thomson a Lord Kelvin. Já bych chtěl říct, že bych se plně hlásil na to, aby internet byl u nás zakázán. Protože co mají nějaký smradi v roláku, nebo holený a dívky, nebudu říkat, jaký mají nechty, co běhat po internetu. A taky já jsem běhal s nima a tam jsem si přečel, že tady je napsáno v tom levém sloupečku, jestliže můžete měřit to, o čem mluvíte a můžete to vyjádřit číslem, vy něco víte o subjektu, o kterém mluvíte, ale když nemůžete to vyjádřit, vlastně nevíte, nebo to ta vaše vědomost, vyjádřit číslem, ta vaše vědomost je slabá, nedostatečná. A já když jsem tohleto četl, tak jsem volal do pražské centrály Reutersu a říkám, prosím vás, mohli byste mi říct, kdo jsou to ty dva, ten William Thomson a Lord Kelvin? Kde Lord Kelvin, to vím. A William Thomson, to bude nějaký synáček nebo vnouček vašeho šéfa od Thomsonu. Ten se připsal na nějakou práci Kelvina. A Pendlebury jim asi za dva měsíce odpověděl, bohužel, jsou tam jenom tito dva autoři. Mně to bylo divný, líbilo se mi to a začal jsem brouzovat. A co čert nechtěl, přišel jsem do leta řádka http://zapatopy.net/kelvin-quotes 23. března 2010. A zjistil jsem, že tento text, který je zde, je tam uveřejněn v sebraných spisech Lorda Kelvina. A říká, ve fyzikálních vědách je první samostatný krok ve studiu kterékoliv otázky nalézt principy numerického výpočtu a praktické metody měření nějaké hodnoty. To je ta bibliometrie. Pokud můžete měřit, to je ten Lord Kelvin, pokud můžete měřit, a teď vidíte, že to, co si Pendlebury vybral, je mnohem delší. O čem uvažujete nebo hovoříte a vyjádří to v číslech, víte něco podstatného a sledované otázce, ale když nemůžete žádnou hodnotu měřit, když ji nemůžete vyjádřit v číslech, vaše poznání je chabé a nedostatečné. Je možné, že jste na počátku nějakého poznání, ale pokročili jste ve svých úvahách nepatrně na své cestě ke skutečné vědě, ať se jedná o jakoukoliv otázku. Tak tím jsem
dospěl k tomu, že víme, co Lord Kelvin řekl o měření oscientometrů. Lord Kelvin to vydal 1824. To je tedy více než 100 let. A ono to tady jaksi neběhalo, že ta scientometrie má původ u Kelvina. A tady jsem se to dozvěděl. Tento vznešený pán, je to Scott, jeho tatínek byl profesorem fyziky rovněž. A tento Scott, protože byl geniální, a on byl geniální a královna Viktorie si ho vážila proto, protože ve velké bouři, kde bylo nebezpečí, že loď, která kladla kabel mezi Velkou Británií a Spojenými státy, si otopí. Všichni říkali, pane profesore, zabalíme to, jedeme domů. A on říkal, to neexistuje, to se musí udělat. A on jako fyzik byl sveřepý a on položil ten kabel a Viktorie povídá, vážený pane profesore Thomson, stanete se baronem Kelvinem. A teďka se ukázalo, proč ten Thomson a Kelvin jsou dva vedle sebe, on je to jeden a ten tíž. A když jsem si říkal, oni měli Viktorii a my jsme v té době měli France Josefa, no jo, oni Čecháčkové, znám jednoho, který furt mluví o čecháčkovství, tak jsem si říkal, no třeba má pravdu. Pak povídám, jakou pak pravdu? Nemá. My máme chudýho kluka ze Šumavy, křižíka, který udělal, ne fontánu křižíkovou, ale udělal třeba tu výbojkovou lampu a postavil tramvaje a stavěl motory. Čili chci říct, no šťastné období, Kelvin vymyslel scientometrii a náš křižík ukázal, že i v Čechách, než jsem přišel, členové rodné strany, se dá něco docílit. A nyní pěkně prosím, projedeme citaci. Teď pěkně prosím si pište, protože to je, ale ve smyslu nic si nepište, máte to na PowerPointu. Tak je to. Když je dokument A zmíněn v dokumentu B, právě toto zmínění je citace. Citace se může vyskytnout v textu dokumentu B, poznámce na jeho konci, bibliografii nebo v soupisu referenci patřících dokumentu B. Tohle to je, pěkně prosím, to jsou krásné definice. Diodato napsal takový slovníček k scientometrii, já to uvádím jako citovaný pramen. Takže tady jsme si řekli citace a zrovna vidíme, že někdy je synonymem pojmu citace také pojem reference. Čili nedělejte si, jestli nějaký knihomol vymyslel nějakou definici, se dělí rozlišení. Takže to zapomeňte, bude vám let. Autocitace. Já sám sebe ocituji. To je to nejlepší, aby mě někdo citoval. Není víš pravda. A my tedy, protože jsme blíže tomu Řecku, než Anglii, zřejmě, tak říkáme autocitace, zatímco hnusní anglosasové říkají self-citation. Když někoho zesměšníte a říkáte, na já, máš 5 citací a z toho 7 je auto, tak prosím vás, jestliže on se zabývá problematikou, která je velmi úzkého obrazu a nikdo jiný v tom nedělá a on navazuje na svou práci, má se zastřelit, nebo práce má zatajit. Čili to jenom, když chcete někomu snížit počet citací, tak řekněte, ne, pane rektore, musíme autocitace škrtat. To známe, ne, škrtat. Tak to máme autocitaci. Alocitace je, když cituji práci někoho jiného, cizí. Citovatelný dokum, který může být citován. Citační analýza, to jsme si ukázali, když podle počtu citací měříme, kolik třeba projde tou jedno citační brankou
citační analýza Garfieldův spis. Citační chování, no o tom nebudeme mluvit, protože to je jako chození po salonu v holíkách ještě schlímut, že jo, špinavý. Citační chování, to je otázka charakteru. Pane profesore, já vím, že už mi to říkáte 3 roky, že bych měl něco odpublikovat, ale jak to mám dělat, mě ty pokusy nejdou. Ale to nějak udělám. Ten klub přijde k babičce a říká, babičko, já si vyhodějí z vysoké školy, protože já nemám co by odpublikovat. A ona říká, ale milý Pepíčku, vzpomeň si, jde o to, aby se byl nažrál a koza zůstala celou. A jak on to provede, kolegyně? Provede to strašně jednoduše. Prostě má materiál na jednu práci a on ten materiál rozpůlí. Levá noha, pravá noha, muži, ženy, v liché týdny, v sudé týdny. A tohle to vám připomíná, jak ten řezník krájí ten salám. A jak pak se tomu říká v hantýrce? Salami slicing. A my, inteligentní, říkáme desagregace publikací. To zní lépe. Se salámem to si všichni vzpomeneme na Uhera. Ale čili citační chování, toť problém. Citační chování je dáno, a to je také u plagiátorství napsáno, je dáno pod stresem. Jestliže na vás někdo tlačí, ale nováčku, každý rok aspoň jedna publikace, no tak se zamyslete nad sebe, tak něco dělejte. Když vás takhle otravuje 4 roky, buď odejdete, jdete k lepší firmě, a nebo mu sekáte na kousky ty svoje výsledky. Takže nejenom si stěžovat na amorální chování citační, ale také, jestli to nejsou ti, co hodnotí vědu, který nutí ty vědce, aby podváděli. Je pátek, já sedím před televizí, mám trochu ten semický nos, probírám literaturu a uhomám taková známá mladistvá tvář, bývalý ředitel Akademie věd VDI, pan profesor Pačes, o etice vědecké práce. A nyní pěkně prosím. Falzifikace výsledků je selhání jedinců. Ano, my jsme. Vy, jste vědě, ne já, ředitel Akademie. No, ale vinu nese i systém podpory výzkumu. Takže tady je vidět, že to plagiátorství vzniká buď to, že je individuum slabé a neví, jak se s tím vypořádat, anebo že je příliš tlačené ke zdi. 17, kolik? 25. Mně jede vlak až v 7:30, takže já jsem s tím počítal. Citační poměr, zapomeňte na všechny jiné poměry, a ten citační poměr je citační faktor. To si prosím pročteme. Já mám 7 článků. Těch 7 článků bylo citováno 14x. Tím pádem můj citační faktor je 2. Vidělíte počet všech citací, které jste získali za ty své články po všem těch článků. To je citační faktor. Tohle, co můžete dávat i synovcům nebo mladším sourozencům,
A čili neplejte citační faktor s impact faktorem, je to strašně jednoduché. Tadyhle máme citační rejstřík, budeme se mu věnovat, poslední řádka. A tady je citační poměr. Vztahuje se na počet citací jednoho autora za nějaké období. Čili po 5 letech má 14 citací. Po dalších 5 letech jich má 17, čili zdá se, že se mu daří, že jednak publikuje a jednak ty staré práce se citují. Čili to jsou takové pojmy, citovaný dokument a citující dokument. Citovaný dokument máme na konci práce v soupisu literatury a citující dokument je ten, který je v záhlaví toho článku, kde ta literatura je. Za chvíli nám bude blbě kocitace. Máme jeden výborný článek a ten cituje 7 autorů. Čili to je kocitace. Jeden a ten článek cituje 7 autorů. Já vám dám výborný téma. Zadarek. Budete dělat kocitační mapování. No prostě budete si to sledovat. Jak lidé z různých univerzit citují jednu a tudéž práci. A teď to budete citovat. V tomhle roce, na sebe už jiné. Když za mě za 5 let přijdete a říká, měl jste hech, vyvolé to nádherný, to je vidě, jak ty lidi, kteří citují toho z Norfolku, tak jak oni se přemístujou z Londýna do Bruselu, do Berlína a do Varšavy. Protože ten jeden a ten tý šéf cestuje z těch jednotlivých měst a vy můžete tou kocitační vazbou sledovat sociální vztahy ve vědě. Překrásně. Sociální vztahy. To by měla, jak se jmenuje tam ta, co rozvážela ty tiskoviny na Plaďáku a chytili na hranici. Paní profesorka, Šiková, ta by měla radost, že mluvíme o sociologii. Reference je napsáno a tady pěkně prosím máte tu knížečku Diodato Dictionary of Bibliometrics v roce 1994. Poslední, co vám tady promítnu teď, je Springer reference. To jsem pěkně prosím našel teď v jarním katalogu a to je zajímavé, že zná někdo, co je to referenční knihovna? To je hned takhle bokem a tam ta paní dává majzla, aby někdo neukradl ty slovníky a ty encyklopedie. Takže Springer si chválí, že má Springer referenci, což jsou encyklopedické příručky. Čili když mluvíme o referenci, abychom to všechno vyštímali a udělali, tak ještě máme tady referenci. Library. Proč dělat hodné, proč využívat citace, přesné znění textu, výsledky nálezu a faktu pozorování, myšlenky, názoru a úvah. A chtěl bych pro mě dosud neznámému autorovi Škeříkovi ukázat, že jsem v návodech našel tuto čtveřici, respektive pětici, proč používat citace. Ty citace, které najdete na konci, jsou úžasný materiál a proto ve Spojených státech od roku 1880 shromažďují veškeré disertace, protože disertace PhD to je to, co ze sebe vymáčkne ten mladík nebo ta dívka jednou jedinkrát v životě, pak už to neudělá. Má rodinu a já nevím, co všechno. Čili disertační práce jsou zdrojem up-to-date stavu vědy v daném okamžiku, kdy on obhajuje. Čili ty citace zhromaděné, ten list of references, jsou nesmírně důležité, a proto také přístup do té americké databáze se
platí, protože tam jsou obrovské hodnoty. Přesný citát, klíčové slovo, charakteristické pojmy, to je vždycky zapotřebí v odliši. Dvoj uvozovkami a za to přidat Jirásek rok a stranu, kde to je. Čili je spousta možností, jak citovat druhotná. Čili vy tady něco napíšete, že pan profesor Hepner byl znám, že zkoušel studentů odpovědět dobrodesivým hlubokým hlasem. A proč tomu tak není, pane kolego? Tak tohle to řekl Janoušek 1995 a citoval to podle práce Špála 2008 na straně 28. Dvojitá citace. To znamená, že i když to první není vydáno tiskem, tak to podchytíte pomocí práce, která tiskem byla vydána. A já teď něco hledám. Jo. Přesný citát. Já teď se strašně omlouvám, ale tyhle ty noviny jsem neztratil. Píše to Josef Chuchma v zápisníku Mladá fronta dnes ze dne 19. února 2011 a píše: drobný, zajímavý detail z nedávné minulosti. V roce 1996 vydalo nakladatelství Hack Humor a kvalita Slávka Kopecká a Andrej Šťastný knihu vzpomínek Vlastimila Brodského Drobečky z půjčovny duší. Na straně 116 oblíbený herec vzpomínal na divadelního režiséra Jiřího Fejku, který v říjnu 1952 spáchal sebevraždu. Za všech neznází příkoří a trablů, kterými byl nástupem brutality postižen, to je citát zmíněného Brodského, postižen, opravděpodobně nejbolestněji zasáhla okolnost, že nejagilnějším prostředníkem jeho likvidace byl jeho žák a náš kolega Václav Špidla. Bylo ironií osudu, že si ho Frejka vzal do Plzně k sobě na Vinohrady jako znalce marxleninismu z mylné naději, že ho ochrání před stále sílícím politickým tlakem té doby. Konec citace Brodského. Vlastimil Brodský zemřel 20. dubna 2002. Posléze vyšlo v Hack nové vydání drobečků z účovní další. Citovaná pasáž o kolegovi likvidátorovi se v něm však již nevyskytuje. Že bych, protože opatrnosti není nikdy nazbyt, nebo herec a režisér Václav Špidla 1979 byl otcem politika Vladimíra Špidly, jenž od 12. července vykonával funkci prvního místopředsedy a posléze byl i premiér. Pravděpodobně je to shodou okolností, že si to Chuchma nějak zapamatoval, měl Brodského, díval se a tak dále. Jenom chci říct, že ani dnes se nesetkáme jak si se situací, kdy musíme říct, že není žádný úřad tiskového dozoru, který by nutil, aby v novém vydání některé pasáže nebyly, ale hold se podobně. Citace bez reference v soupisu literatury. V textu nemůže být odkaz na práci, která nevyšla tiskem. Rigorózní zákon ve vědeckých pracech. Někdy v uměleckých, humanitních a jiných disciplínách bych toto připustil, aby to mohlo být nějakým způsobem zachováno. Jo, tak tohle to předtím, co jsem četl, patřilo k pasáži vynechávky úpravy v citátech. A to jsem citoval paní profesorku Čmejrkovou, která také ukazuje, že citace jsou součástí vertikálním členění vědeckého textu.
A toto je báječná knížka Šmírková Daneš světla, kterou vřele doporozumuji vaší pozornosti. Jaký zvolit styl? To vám tady nabízím různé manuály. A jakou má roli autor? To mě nebudete vy jako studenti vykládat, protože jste to zažili mnohokrát, když jste ve spolupráci se svým školitelem chtěli publikovat nějaký článek a zjistili jste, že nějak na tom prvním místě je těsno. Že tam jaksi hold ve dvou patrech být nemůžete. A proto bych byl rád, kdybyste si uvědomili, že existují mezinárodní standardy. Kdo je autorem? A jsou to ti, kteří se dostatečně na práci podílel, aby mohl převzít na veřejnosti zodpovědnost za její obsah. A je to, prosím, Uniform Requirements, vydáno v oktobru 2008 International Committee of Medical Journal Editors, takzvaná Vancouverská dohoda. A je to k nalezení. A jsou k tomu tři podmínky. Koncepce a plánování a rozbor interpretace dat. To musí ten autor, co je napsaný, udělat. A dále, bezpodmínečně a dále, musí napsat draft toho článku. A dále musí konečně schválit definitivní verzi. A není možné, aby byla jenom některá z těchto tří podmínek. A když já jsem vám dal, ona schová prachy na ten výzkum. Že vy pěkně prosím, já vím, to je ta koza a vlk, ale jest to dáno. A slušný šéf nemá potřeby, aby s nějakou Vonáskovou se handrkoval o tom, jestli bude na prvním nebo na druhém místě. Vonásková takových prací, já mám šupliku, klidně si to napište a odpůjde. Existuje authorship, čili autorství. A pak existuje další pojem. Toho jsou vinni Angličani. Koloniální velmoc, taky o všechno přišli, to jim patří. A ještě tam mají ty Araby, že jo. Ale řekl bych, že oni ty Britové, to jsou, že oni pěstují 900 let ten trávník na tenis a když my si stěžujeme, že ty naše trávníky nejsou taky víc, se zeptají, jak dlouho je pěstujete, řeknete 10 let a říkám, on víc věc. Takže je contributorship. A ten contributorship je tehdy, když pan Grant Jonathan přispěl tím, že vymyslel, začal, koordinoval, projektoval, a byl garantem. Je na něj korespondence, dostal grant. Tady si ještě dovolím očernit British Medical Journal. Oni vám na konci napíšou a podepíšou to autoři, že není žádný, že nejsou konflikty zájmu, že není pravda, že synáček je, že autor je synáčkem majitelky farmaceutické firmy, jejíž lék zkoušeli. To vůbec není pravda. Takže pěkně prosím, oni jsou extremisti. Všechno, kdo co udělal, se napíše. A tady například vidíte, že ze série 7 článků to dopadlo tak. Jeden to dával dohromady, jeden to vymyslel, koordinoval, vyvíjel, začal, řídil, podílel se dvakrát, obstaral, doplnil, radil, analyzoval data, vytvářel tým, byl garantem, zajišťoval kvalitu, vydával směrnice, prezentoval a psal. Teďka prosím vás, na tohle zapomeňte, to jste neviděli, to tu nebylo.
protože tohle všechno má být ve vědeckém článku napsáno a prohlášeno. Proč je tam ta opičková? Protože... Já se domnívám, že to není správně a že to těm Britům všechno ještě budou litovat, že tohle vymyslí. Jednou jsem žil, že seděl v městské knihovně a tam nějaká dívenka diskutovala, taková knihovnička mladá, a povídala, no jo, oni jako ty doktoři, oni se připisujou na články. Takže proto na těch lékařských časopisech je 3 až 5 autorů. Oni se připisujou, aby měli více publikací. Tak jsem si vzpomněl na ní, a to jsem nezapomněl, protože bych viděl na rozprech. A ona, která neodpublikovala žádný článek možná. Ale tady máte článek o sekvenování lidského chromozomu 22. Vyšlo to v Nature. Pan docent do Budějovic v Nature to vyšlo. Sedněte na zadek. A tadyhle jsou autoři. A těch je 127. Já vám je ukážu. Odkud jsou, adresa, to je tadyhle ten Dunham, tadyhle je jeho adresa. A teď pěkně prosím, já vám je ukážu, to jsou všichni autoři. Teď se vrátím. V šerém dávnopisu by byly psací stroje daktylografické. A já povídám, prosím vás, proč zakládáte jenom tu práci, tu knihu pod 3 výstkama. Nám se, prosím vás, nepodaří jich víc rozmnožit, když to děláme přes průklepa. To už bylo v době, kdy byly počítači. A tak jenom chci říct, že 127 autorů existuje. Hold, milí knihovníci, promiňte. Jinak nebudete vědět, jak vypadá váš chromozom 22. A nebo si najděte způsob, jak ty všechny autoři rovnou. Tak vezmeme jenom první půlku abecedy. A nebo od písmeno bychom to mohli dělat. Abychom je nám jo, tadyhle všech autorů uveden. Takže multi-authorship, nedávejme si žádné. Nečtěme filozofické spisy. Hejdánek je vždycky sám. Je mi líto. On, když jeden léčí pacienta jako internista, druhého rentgenu, třetí dělal chirurgii, čtvrtý dělal ortopedický zákrok, aspoň 4 tam musel být, aby každý za to zodpovídal. Horta filozofie je takový sprdy, taky když ji chtěl dělat. Už to asi nezvládnu. Jak tvořit citace? Úsední knihovna přírodovědecké fakulty Moravské Masarykovy univerzity z Brna. Já se klaním. Přírodovědecká fakulta, promiňte, pokud to neodkazují přímo na genitální ředitelku, jak se jmenuje ta kampusový knihovna. Ale oni ty přírodovědci jsou trochu víc akurátní. Jenom chci říct, že toto je typicky googlovská generace, metodika tvorby bibliografických citací. A já to teď projdu, abyste viděli, já si vás vážím a je to báječný. Tady to je geniálně udělaný, tady máte všechno, jak se to má psát, titulní list, primární zodpovědnost, rub titulního listu, název, podnázev. Je to geniální. Kurs práce s informacemi FFMU, Nix Petr Škyřík, informační systém MU. To není proto, že jsem tady. Pan přednosta Škyřík už mě asi nepřijme do aktivní služby. Teda, že byste se přimluvili. Nechci to zadarmo. Tady má jak správně citovat. Tady je to všechno vedení pod zásady citování. A tady je těch 5, proč se má citovat. Dále bych vám chtěl říct, ne proto, že paní doktorka Bratková byla svolná a se mnou odpublikovala jeden článek v časopisu lékařů českých.
ale protože toto je nejlepší z národů na to, jak používat ty zatracený ISO 690 a ISO 690. To je geniálně napsané. Ještě jeden autor, ten je asi o 5 let publikoval dřív a je asi o 30 let mladší a ve čtvrtek ho promoval, v pátek ho hájil práci a v pondělí druhý týden přednášel doktorandům Fakulty tělesné výchovy a sportu, jak mají publikovat, jak mají rovnat literaturu. Já jsem odešel od pravda. Prostě ta Bratková má úroveň a kdybyste chtěli, tak používajte tento dopis. A tady máme z Olomouce, z Ostravy, VUT Brno, Damu Hamu Praha a CIX Praha. A tady jsou ještě normy. A co je to generátor? To je mašina na publikování. Je to výborný. A plagiarismus. To je poslední závěrečný konec. Kdybych byl z Brna, tak bych řekl, že jediná opatření je a zmáč a vyloučit a vyhodit a zakázat a nedovolit. Proč mají školitelé vědět, který práce už vyšly? Když máme oddělený výpočetní techniky, ať udělají program a ať my to nemusíme studovat. Co se máme namáhat? A nebo 5 let ty hajzlíky budeme a na sami s sebou budeme jim ukazovat, jak se píše práce, jak je to pracné vyhledat, jak je to složité najít ten zdroj, který není nikde v republice a musíme ho hledat přes známé v cizině a tak dále. Ale přesto se domnívám, on říkal Alceteru o Vincenzeo, Kartágina mě se delenda, tak já se přesto domnívám, že je nejlepší utnout a strčit do mašiny a vyhodit ho. Ten plagiarismus je velmi složitý a je to společenský jev. Teď se smějte, smějte se, budu vám ukazovat slova, která už nejsou v českém slovníku. Aspoň VV nejsou. No tak mě to napadlo. Čest, důvěra, slušnost, úcta, zodpovědnost. K čemu, prosím vás? Fundamental values of academic integrity. Honesty, trust, fairness, respect, responsibility. To není dneska, protože máme přede dveřmi hodnotitele a za ním stojí ty dvě zvířátka. No, kdo? Koza a vlk. A takhle to musíme řešit. Ano, we fight plagiarism. Kdo je pro? Tady všichni jsme pro. A je to medical education, Itálii a jsou proti plagiarismu. Jestli se mi teď někdo zeptá, jestli vláda České socialistické republiky má oddělení, které se zabývá podvody a ve vědě a etickým psaním, tak prohlásím, že na to peníze nemáme. To ať si dělají Američani. A oni ale na to mají systém, ono to tam nějak funguje. Kdybyste se podívali, já jsem trochu ST, mám i na to jméno. Takže tady vidíte toho orla bělohlavého a on se takhle mění v muže a ženu, protože je to Department of Health and Human Services. Hezký logo, že jo? Pěkný. Graficky je to čisto. Tak. A vydávají newsletter, kde rozmáznou každý podvod. A jestliže někdo jedno podvede ve Spojených státech, nejenom, že jde k soudu, je vyhozen ze služeb univerzity a jinde neseženy.
i kdyby měl členství ve straně strach. To prostě nelze. Jež pošpinil se, zklamal. Zklamal teď, zklame vždycky. Kolego, teď máš strýček tam ještě je. Tak bych prosil, kdyby se třeba připomněl. To se nějak dá zařídit. A tady prosím je pomáhat studentům předcházet a vyvíjet pozornost, bránit se na etické psaní. To je teď, prosím, co dělat s tím plagiarismem. Já vím, že je to trapný, tady máme definici, co to je. A důvody, proč studenti opisujou, to si pište. Vůbec tomu nerozumí, tomu pro předmět. Je blbej, ignorant. A nemá schopnost psát články. Pochopitelně, ministr školství mu může pomoct při editování. On má srdce, nebo nemá srdce, nepomoc. Ale to nevím, proč mě napadlo. Nedovede napsat poznámky z pramenů. A teď pozor, je přetažený prací, má stres a špatně si zorganizoval čas. Typický příklad zorného studenta. A já se domnívám, zvlášť jestli je ze sociálně slabší třídy, že by se mu mělo pomoct. Obstavěte to, jo? Už bych byl nerad, aby se to opravilo. A tuto značku zadara vám dovolím, si dejte na vrata. Dobrý, ne? A teďka pěkně prosím srandičky s plagiarismem. Tak tohle, co výpočetní technik padá do bezvědomí, že by mu takhle někdo trhal screen. Report o plagiarismu, tak tohle se všechno okopírovalo na internetu. A tady se prosím vás podívejte, to je japonský. A je to geniálně graficky čistý. Oni někde vymysleli, to jsou otvíráky na flašky od piva jako rybičky. A tady je ta flaška s kloboučkem. A tady ty, co to okopírovali, tu flašku nechali a místo těch otvíráků dali sem jenom ty víčka. Kopíruje se cokoliv i flašky od piva. Tak co byste chtěli nějaký disertační práci? Tak. To si zapište, tuhle tu adresu essays.direct.com, to si zapište, není to drahý, je to 50 liber eutanázie a oni vám to dají. A teďka prosím vás, tohle to neříkejte tomu, co vymyslel. To město se jmenuje je na Moravě. To nevzpomínám, že je tady na obci, takový biologický, pseudobiologický věžec. A to tomuhle, tomu, co vymyslel ten geniální průzkum, jak zatrhneme plagiátorství, jak zatrhneme a zatrhneme a zatrhneme, tak mu tohle to neříkejte, co vám teď promí. A já jsem, prosím vás, tohleto si zapsal v roce 2008 nebo 2007, kdy mi to můj přítel poslal. To si přečtěte, to vás bude zajímat. A já jsem včera večer, jak blbec, ale pořádně, teda ne jako pořádně blbec, ale jako pořádně, a přitom, tak jsem se na to díval a ono to existuje. Sledujte mě, sledujte. Tak prosím, studenti, já jsem říkal, nevoholený v roláku, srandičky, na to jsou kadeti, a oni vám poslali podle dále uveřejněného programu na konferenci práci a ta práce vyhrála. No to by se měl přece na toho sjezdu oběsit, ale proč by to dělal, tomu nějaký hajzlíci za to nestojí.
Tak pěkně prosím, tadyhle si vyberete, můžete napsat až 5 autorů. Já jsem napsal 4. Zeman, Klaus, Havel, Gross. Já mám dojem, že jsou to čestní lidé. Myslím to poctivě. Tuším, že to říkal Standa. A vizualizace expertního syndromu a zbytečné informace. To je krásný titul. To by prošlo u vědecký radě profesor Kicz. To projde. Teďka si představte, on ten program dělá takovýhle schémata. A dokonce on píše literaturu. Ten už je bezvědomý, ten od vás, co vymyslel ten program. A teď já povídám, já ti dám. Ferda Mravenec a Járada Cimrman. Dobrý, vyšlo. Metodologie syntézy IPv6. Taky to vyšlo. Čili chci vám sdělit, že na všecko se najde program. Zámek na zatření auta, objeví se. Jak nepsat klaviátor, objeví se. Takže pěkně prosím, lepší je to řešení, to nedělá. Tak vážení a milí, čímž to končím, sledujte pečlivě. Tohle je informační žíl. Chcete být, kolegyně, chcete takhle vypadat? Citujte strost. Zdravě a dietně. Máme ještě v zásobě 3 takovýhle školitele. Oni mají takovýhle lodičky a posílají na stáže do zahraničí. Akorát je, že ten student musí mít trochu za uši. To je z roku 95 a zřejmě i v Německu je problém se školiteli, kde by nebyl. Jestli jste někdy mluvili o hierarchizované spolupráci, neměla by vypadat takhle. Nechtěl bych být tím nejmladším. Kežíkovi řekněte, kdyby mě aspoň dal na tu třetí špici. A občas si prosím vzpomínte, v rustikálním duchu na to, že nejhorší ve vědě je džet vševěd, neboli volově všejasné. Já jsem napsal rustikální duch, ne aby někdo říkal, že je to nemravné. A proti rustikálním farmářům nebudeme nikdy nic mít. A hlavně nezapomínejte, lékař není nic jiného, než potěcha duše. Snažil jsem se jim být. I když jsem experimentální patolog. Nezapomínejte, že přece jsem vám říkal, nováčku, že publish or perish. Když nebudete publikovat, zahynete. A vy jste co nepublikovali? Proto palu. Takže ono, kdybych vám mohl říct, tak tento obrázek použil Stephen Locke, zakladatel z žurnalologie, Misconduct in Medical Research v roce 1988. Ale on ho převzal z roku 1966 z New York Magazine. Takže tohle je odstračující, to snad možná lepší bude tohle. Tak, ale já, protože, jak říkám, že jsem pedant. Tak, děkuji za pozornost a abyste odcházeli s mým věčným snímkem, tak ještě vám pošlu adresu. Čímž to končím,
Bylo mě tady s váma dobře a musím se přiznat, že jsem tady kolegyni pravil, že mám ještě jednu kapitolu. A to je filozofie citování. Mám. Jak ten vlak jel, jo? Ani já to. Takže pěkně prosím. Filozofie citování předvedeme spolu tady s kolegou. Já jsem autor citující. Vy jste autor citovaný. Vy jste tedy v literatuře na konci. Děkuji vám za to, co jste napsal. Strašně mi to pomohlo. Já nevím, jestli jsem něco teď řekl, ale já jsem, protože tohleto popsal to, co je ten linkage citač. To popsal ekonom. Pochopitelně nejlepší poděkování pro ekonoma je žádný prachy potřeba struktury. Ale chtěl bych říct, že to, že někdo je mnohokrát citován, je proto, že ta jeho práce byla dobrá a stojí to za to ocenit. A to v té citaci je vyjadřena trochu zadluženost nebo ty díky tomu autorovi, který to tak dobře napsal, že mě to pomohlo. Čili chci říct, že v té citaci kašlete na nějaký tečky, dvojtečky, pomlčky, uvozovky, háčky a ještě jděte do paďous s tím ISBN nebo něco takového. Na to zapomeňte. Ale dimenze citace je psychologická a sociální. Naposled, pochopitelně, jaká? No, morální. Čau.